Já vás znovu zdravím. Tentokrát se nacházíme v Mostě, konkrétně v ulici Václava Řezáče. Rád bych vám nabídnul komerční budovu k pronájmu. Jedná se o bezmála 5200 metrů čtverečních kancelářské plochy na 13 podlaží. Mé jméno je Tomáš Novák a tímto vás jdu na prohlídku. Objekt prošel v roce 2013 rozsáhlou rekonstrukcí a nabízí tak výjimečné kancelářské zázemí, které se svými vlastnostmi spadá do třídy B. Každé podlaží vždy disponuje více než 5 kancelářemi se společným sociálním zařízením. Bezproblémový dojezd do práce automobilem zajišťuje soukromé parkoviště přímo u budovy, kde je více než 20 parkovacích míst. Tak to je pro dnešek vše. V případě, že byste měli zájem o více informací, neváhejte se obrátit na telefonní číslo 720 988 090. Mé jméno je Tomáš Novák, tak zase brzy na viděnou.